Vidím, že si mě předběhl a Kurolišek je, jak se patří, rozsekaný. Jsem zaklínač. Zabijím monstra už od dětství. Nezapomeň na tu trofej. Vincent ti za ní vyplatí odměnu. Díky za radu. Víš, kudy ven? Vím. Vezmi tu hlavu Kuroliška a pojď za mnou. Můžeme. Pospěš si, východ je nedaleko. Tyhle dveře vedou ze stok, tady se naše cesty rozcházejí. Ticho, slyším kroky. Divné, jen málo kdo se sem odváží vejít. Zabijte ho a rytí se taky. Staří známí? Dá se to tak říct. Ti rváči s odznakem salamandry mi pijou krev už hodně dlouho. Zajímavé. Kdo všechno věděl, že budeš ve stokách? Kapitán stráže, žalářník z vězení a vězni. S Koroliškem jsem bojoval, abych získal svobodu. Podezřelých není moc. Nejspíš vše vyřešíš, až najdeš vůdce těch banditů. Víš co? Mám tu ve vizimě přítele detektiva. Zajdi za ním, třeba ti pomůže. A co budeš dělat ty? Musím ještě něco zařídit u sebe doma. Potom vyrazím hledat další bestie. Ve světě jich je pořád víc než dost. Vedl jsi dobře, Siegfriede. Rád jsem tě potkal. Vrátím se pro svoje věci. Ujisti se, že máš všechno. Šemko má dlouhé prsty. Jdeme. Tady je klíč k průchodu do města. Před několika dny jsem ty dveře zamknul, aby Kurolišek nemohl utéct. Díky. Nerad bych se vracel cestou, kterou jsem přišel. Možná se ještě někdy ve stokách potkáme. Ty a ta tvá svatá mise na ochranu lidstva, co? Ten sarkazmus nebyl nutný. Jsme na stejné straně. Sbohem, Siegfriede. Kdybych ti někdy chyběl, budu u sebe doma ve vizimě. Smysme odtud. Thank you.
se... Ne, vy...